tu doma. Pojďte tady má automat, takhle, jo, to jsem nevěděla. Stavil. No jo, tady se to povinně a teď všichni velej. A Miličku, co se děje? Ty máš dáreček přát. Aha. Ty se neptej, ty. No, já nejsem nachystaný. Kdo bude první? A budeš obstřelen první. Já jsem první na řadě, no dobře. Tamhle už se na to. On to měl dřív, tak by měl být jako první. Ano, to je jedno, někdo si ho vemte teda. Já to vemu, protože já jsem ti psala už doma, takže to nemá cenu. Můžu tady třeba. Ano. Vyhovuje to, toto místo. My to bereme zvlášť, jo. Ano, po jedno. Ne, prosím tě, o kousek, ano. Já tady vidím značku. Tam je značka. A klobouk, tak. No teda to vypadá čekat, kdybyste viděli, kdybyste vyfotila. Tak kde je tam řadě? Tak já tady fotím, já jsem mu přála už doma. Aha, no já mu přála taky. Tak starče, tak všechno teda. Starče na chmelo. No, to, jako. Taky se dočkáš, když budeš mít štěstí. Jestli se dožiju, je víte, jasný. Teda my ha, kakrová skvrna velikosti mexického dronu. Jsme bratři, brat! Nepako, no. Ale fakt jsme bratři a tady jenom teda taková... Máte to dobře, no. Děkuji, já budu odkládat. Počkej, odkládej se na beton, tam je mokro. To je jenom šlahovnově. Šlahovnově, jdu takhle. Tak tě zatím měl na 50. Jakej starců hochu, na to máme ještě 10 let čas. No, to je pravda, no. Tady teda má. Děkuji. Já věděl, že budu domů chrastit. Tak mladý muži. Tak. No. Ať se ti daří. Mladý muž si ty vůči mě. Děkuji. Wow. Já už ten pasa nějak nemůžu vidět po těch oslavách, ale... Nevadí, mi to vypijem, jako jsi nasleš. Tak toho se neboj. Hodně zdaru. A to je asi tak všechno. Děkuji. Já? No nic. Budu mít co pít do nového roku. No, tak já přeju hlavně hodně štěstí, protože to je nejdůležitější. Tak. Pak taky to zdraví, to se přidá. A nějaký pořádný baby. Děkuji. Tak není nikdy dost. Dobře. Ale nebudeš jenom cinka. Já odkládám. Nebudeš jenom cinka. Ale, no. Tak to já taky přeju. Všechno nej. Ať máš všechno, všechno vydáří. Děkuji. Já tomu taky plastím vlastně, no. Mně plastí? To bude půlik. Teplé spodní prádlo. Děti říkají měkký dárky. Děkuji. Beda se nese dárek sám. Tak pekře! Parde! Poloviční basičko, to jsem ještě neviděl. Teď tvojím narozeninám. Já jsem ještě neviděl člověče. Já mám 15 kusků, ne? Já mám člověče 11. Já myslím, že Bernard dělá 11 a jde po 10. Ale rád bych. Tady máš pár zajímavých piveček. Ty vago! Součet objemu alkoholu těchto piv je přesně 50. Ne! Jo? Jo. Ale jak se říká, padouch nebo hrdina, všichni jedna rodina. Děkuji, to muselo dát práci. No, to mi dalo teda. Co se nehodilo, muselo vypít, no. Přátelé, já vám děkuji, no a bude to pokračovat teda po tom týdnu, což je dnes, s druhým padouchem. Tam dej padouchu. Tas. Nejde. A já musím na to, takže zatím někdo... A mohu také na toto místo, tak, nebo radši na toto místo. To si vyber, jak chceš. Já nevím, tam je tak kde první? Ať se tady na tom stále. Hrdka jde první, to už je na to psychicky připraveno. Není připravena. Jirka! Šerif! Abyste se nehádali, máte to skoro stejný. Takže hodně zdaru. Díky. Hezky. Díky. Oni nejdou, tak.
tak jdu já. Vy, tak já se pak zapojím do procesu. Odlož svůj alkoholický nápoj, Coca-Colu. Vy jste dělali svou vlastní hromádku. Já jsem dělal svoji hromádku, ano. Tak já ti budu přijít. Se pak dohodovali. A vidíte, co vám večer. Já jsem stala strážit. Super. Díky. Takže to už je pěkně. Jestli mi nevidí, rovně. Tak, jsme nejlepší. Podnou ženou. Díky. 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 Já to byl pár dál. Někom jinou ženu. Je dobré. Je dobré. Já. Tak všechno nejlepší, pane, tobě taky. Tak je dobré. Taková. Díky. Drobnost, ne. Ne, vedle. Vedle, jo, já se tam potom. Aby nedošlo ke zmatení. No. Díky. Ono vlastně stejně všechno vychlastat. No, tak jsem se počítal. Zmatení by nevadilo. Ale s vámi se přepočítám ty věci. Kde jsi to nedělal? Tak se si nedá jít dělat. No a. S prvním odporem. Co? Tak všechno je lepší, ale mě zdravíčko. No naše věku už nic jiného. Jo, mě přá pomalu. Díky, díky moc, Petře. Vlastně hoube, já jdu taky poslední. Je dobře, že jste to já zvolil teď. Kdo jste ještě nebyli? Oni jsou úplně stejný a mají každý jenom máš větší. Teď si to ještě pohledu větší. Rada, všechno nejlepší, jestli ti daří a všechno funguje. A jestli tam uvidíš něco nakřivo, tak to seš tak opilej. Jo? Jo. No on až se opije, tak to uvidí rovně. A ne. Jo! A ne, šlo to rychle. Čisté jistce, to už jsem nehodil, ani nepamatuji. To už ani nehodí. Počkej, jak na tři vody, je to rovně? Ne, sjelo to. Nesjelo to, jestli to vidíš křivý, seš opila. No přesně. Já to nepotoukala. Já teda nevím, mě to připadá rovně. Já bych to mohl na druhou stranu, on se srovná. Všichni to vidí rovně. Město a bude to. To si dá. Samozřejmě, bylo to krásně rovně. No hele, vidíš. Petr říkal, že nemá šipku, teda ten, to druhý Petr. Já nemám. Kdo má šipku, jak si můžeš půjčit. No, výborný. Kolikátky to jsou? Já nevím, asi. No, tak ještě nevletili možná. No, sice seš padouch, ale všichni jedna rodina, tak hele. Dneska už je ti taky těch, ne 15, ale 50. Takže začneme receptě. Tady máš takový věci spíš, některý je jako pro zdraví, jo. Pro zdraví. Ale musí se to vykompenzovat, takže jako tady máš taky něco leskové. Hezky. To si pak přebereš všechno. Když tak dodám vysvětlení k nějakým detailům. Super. My jste všichni přáli? Jo. Tak já jdu počnát. Jo, to. Dotíkám si jadá do lednice. A já nejsem pozbírám. Tak jo. Ať se to prostřídá. Perfektní, jo, že má. To je blesk. To budeme mít. Cink. To budeme mít taštice. Pum. Brdě. 60 bude za chvíli. Ty to znáš. Já to znám. Já budu chodit pro rady k tobě potom, ale co a jak se dělá. 60. Tak to potěší. Dík. Ale díky moc. Tak díky všem. Kde je Lum? Ale díky. Ten blesk to krásně utáhne totiž. To je pobožný. Se bavte, snad. No tady bude příjemně, já si musím dát dohromady ty šipky ještě, no i když ho to není vyžet. Ale ještě nekončíme, Béďo, tak vydrž. Nekončíme. Béďa jo, ale nastoupí holky. Ať nastoupí holky. Bej, asi holky. Co? No? Tady. Jo, takhle, sorry. No jo. Naši úspěšným absolventka zdravotnického doplňkového kurzu. Už jsou to, už je to sestra, jsou to sestry specialistky. Tak bohužel. Za odměnu, že jste vytrvali. Ježiši Maria. A si taky zasmál. Co tam je tlačen? Ale já počkám, ještě až to nebalí, já to se musí zvětšit. Jasný, jo. Já nevím, super.
A tohle to bude něco jiného asi. To bude zhruba špíce slovo? Ne, to jsou stejný, jsou stejný, stejný, ale... To se nehádá. Ale to je rukodělná výroba, tak... Každé je unika. Roky, Ramadur. Tak to, abyste si vystavili. Elementál. Nemohli rozsvítit. Hlavně si to neprohlubte, jo? Jo, ty máš, taky si nechci. Jo. Ona má s rozbruskou. To bude chybou. No, ale ten pacient se směje. Motorovka, no. Ty se prohejdá v kříži, jak uhejbám před tím. Jo, tady nám to teďko říkal. Oni mají takový nástroj. Že ten někdo dělal mu kyčelní kol a nechal si jenom lokální anestezii. Happy No tak to moc nekoupí.